Takže dobré odpoledne. Já bych vás rád přivítal na další debatě v rámci Pražské školy Alternativ, tentokrát s názvem Proměny a příčiny nezaměstnanosti v České republice. Pražská škola Alternativ je projekt Ekonomické akademie Praha, je financován s pomocí nadace Rozy Lucemburkové. Děkujeme. A já bych hned přistoupil k tomu, abych představil dnešní hosty. V mé levici sedí docent Janíčko ze správního a sociálně ekonomického oddělení Českomoravské konfederace odborových svazů. Dobrý den. A po mé pravici sedí doktor Lánský z Centra globálních studií. Dobrý den. A dneska tady v rámci té debaty budeme řešit, jak vidíte za mnou na slajdu, situaci na českém trhu práce, ale nejen to. Doktor Lánský se zaměří i na problém prekarizace, na vytvoření nové sociální třídy prekariátu a na to, jaký má prekariát postavení v sociální skladbě České republiky a mnoho dalších otázek. A já bych rovnou přistoupil k tomu, že předám slovo panu docentovi Janíčkovi.